já jsem Viktorka a vítám vás u prvního dílu seriálu Viktorka Ultralight, ve kterém se s vámi podělím o to, jak se balím nalehko na treky. Než se ale pustíme do samotného balení, podíváme se nejdřív na to, jak si dohod obout. Boty si vybírám podle toho, do jakého se chystám počasí a terénu. Obvykle volím ze 3 typů. Jsou to běžecké krosové boty bez membrány, celokožené trekové boty bez membrány a barefoot sandále Huarache. V posledních letech chodí čím dál víc lidí po horách v běžeckých botách. Je to proto, že mají hned několik předností. Za prvé jsou lehké a měkké, takže noha se v nich tolik neunaví. Za druhé mají odpruženou podešev, takže jsou příjemné na došlap. No a za třetí jsou velmi prodyšné, takže rychle uschnou a noha se v nich nepotí. To, že jsou běžecké boty nízké, má tu výhodu, že v nich na rozdíl od vysokých bot posilujete kotníky. Pokud tedy nechodíte extrémně náročným terénem mimo stezky, nemusí to být nutně nevýhoda. A co by běžecké boty na treky měly mít? Měly by mít dobře přilnavou podešev, uspůsobenou pohybu v náročnějším terénu. Taky by měly mít špičku a pokud možno celý lem kolem dokola boty, aspoň částečně krytou proti okopu a proti vodě. No a další důležitá věc je systém na uchycení návleku. Návleky zabraňují, aby se vám do nízkých bot dostaly kamínky a jiné nečistoty. Jak jsme si řekli, běžecké boty jsou velmi prodyšné, protože jejich svršek je v podstatě jenom taková proděravělá látka. Co ale dělat, když přijde déšť? Slyšeli jste už o nepromokavých ponožkách? Mně se sice během natáčení nepodařilo objednat opravdový slejvák, ale tak aspoň na ukázku jsem pro vás otestovala voděodolnost ponožek v potoce. Tyhle ponožky jsou vyrobeny ze 3 vrstev. Na povrchu je nylonový úplet, pod ním je membrána a ta část, která se dotýká kůže, ta je vyrobena z merinovlny, která má tu vlastnost, že dlouho odolává zápachu. Po celodenním dešti vám může v botách trochu čvachtat a pravděpodobně i v ponožkách budete mít trochu vlhko. To může být dáno tím, že ta membrána nestihne dostatečně rychle odvádět pot od kůže. Právě proto je dobrý si pod ty membránové ponožky dávat ještě klasické ponožky z merinovlny, protože ty výborně tu vlhkost odvádí. Druhý důvod, proč tam můžete mít vlhko, je to, že ta membrána vlastně už neustojí ten tlak od chodidel a vlastně troška vody se tudy protlačí. Nicméně, i když vám nohy zůstanou trochu vlhké, budou v teple, protože membrána je zároveň větru odolná. Nevýhoda membránových ponožek je, že dlouho schnou, protože se musí sušit z obou stran. No a třeba i právě proto si myslím, že tahle ta kombinace s běžeckými botami je lepší na kratší několikadenní treky. I když běžecké boty jsou oblíbené mezi těmi, kdo chodí dálkové treky, jako je třeba PCT, já sama je nosím jenom na kratší treky, několikadenní a na svoje velké půlroční cesty po horách pořád nosím klasické celokožené pohory. Je to hnedka z několika důvodů. Za prvé, celokožené trekové boty jsou mnohem odolnější oproti běžeckým a mají mnohem delší životnost. Hajkři na PCT těch běžeckých bot prochodí několik párů a tak si náhradní boty pošlou předem na chaty, kde se je v průběhu trailu vyzvednou nebo se jdou do města koupit si nové. Když ale chodím dálkové treky mimo traily, prostě hlavně podle vrstevnic, těžko si náhradní boty někam pošlu. Navíc třeba v postsovětských zemích se těžko koupím běžecké boty mimo ta největší nebo hlavní města. A scházet třeba z Kavkazu do Baku jenom kvůli tomu, že se potřebuju koupit nové boty, by mi cestu značně zkomplikovalo. Za druhé, trekové boty jsou mnohem hodnější do exponovaného terénu. Když chodím mimo trasy, dostanu se občas třeba do lehkého lezeckého terénu, kde obzvlášť s batohem na zádech potřebuju v botách dobrou oporu a stabilitu, což v měkkých běžeckých botách nemám. A třetí výhoda oproti běžeckým botám je, že trekové boty jsou výrazně voděodolnější.
Což opět ocením, zejména na dálkových trecích, kdy zpravidla vystřídám několik ročních období a leckdy musím překonávat dlouhé sněhové pasáže. Asi nejhorší počasí je při teplotách kolem nuly, kdy vytrvale prší a fouká silný vítr. To bývám ráda, že mám pořádné boty, ve kterých je teplo. Bohužel ve srovnání s běžickými botami jsou ty trekové výrazně těžší. A jak by trekové boty bez membrány měly vypadat? Měly by mít odolnou podešev, která se brzy nesešlape a která je dobře přilnavá. Asi každý výrobce u každé podešvy, kterou nabízí, udává, že je přilnavá výborně. Z vlastní zkušenosti ale vím, že většinou to není úplně pravda. Navíc některé směsi dobře drží třeba na mokrém či kluském povrchu, je-li nad nulou, jiné zase drží dobře na náledí, ale na mokrých kamenech se extrémně smekají. Zatím jsem neobjevila lepší způsob, než to prostě vyzkoušet. Trekové boty bez membrány by měly být celokožené, včetně jazyka, aby si udržely dobrou mechanickou odolnost i odolnost vůči vodě. Voděodolnosti boty taky pomůže minimum švů. Další výhoda kůže je, že se během nošení přizpůsobí tvaru nohy, takže jsou pohodlné. Důležitá je i ochrana špičky a paty. Některé boty mají kolem dokola pogumovaný celý lem. Jestli zvolit vysoké nebo nízké boty, to už je otázka spíš osobních preferencí. No a taky toho, do jakého počasí a terénu se chystáte. Kvůli tomu, že během dálkových treků vystřídám hodně typů terénu, volím univerzální střední výšku bot. A pokud jdu po nenáročné nebo zpevněné cestě, horní část boty si nezavazuju. Outdoorové boty se vyrábí ve 4 stupních tvrdosti. Značí se písmeny A až D. Ačkové jsou určeny do lehkého terénu, naproti tomu Dčkové ocení třeba ti, kdo lezou po ledovcích. I tady volím zlatou střední cestu a vybírám Bčkové boty, ve kterých není problém zdolávat třeba suťoviska, ale stejně tak se v nich dá vydržet i delší chůze po zpevněném povrchu. A právě kvůli pohodlí na zpevněném povrchu, protože přeci jenom ty podešvy už jsou trošku tužší než u Ačkových bot, tak používám dovnitř vložky s gelovými polštářky, tady na patě a tady vepředu na přední straně chodidla. Tyhle ty už jsou takový dost jetý. Ideální ponožky jsou tlusté, trekové, nejlépe z materiálu jako merino vlna, která výborně odvádí vlhkost. I když se to nemusí zdát, i v létě jsou lepší než slabé ponožky, které tolik vlhkosti nepojmou. No a proč zásadně boty bez membrány? O membránách výrobci říkají, že jsou nepromokavé a skvěle prodyšné. Jenže to platí možná tak první měsíc pravidelné celodenní chůze. Potom prodyšnost i nepromokavost výrazně klesá. Za to celokožené boty bez membrány si při odpovídající péči drží svoje kvality dlouhodobě. Jejich voděodolnost není oproti membránovým botám výrazně horší. Bez problémů v nich suchou nohou přejdete třeba potokem. Ale hlavně jsou výrazně prodyšnější a mnohem rychleji uschnou. A tak, i když membrány mají svoje opodstatnění, třeba v bivakovacích vacích nebo v nepromokavých bundách, do trekových bot určitě nepatří. Nebo jo? Mně se tak skvěle dýchá. A předtím, než vyrazíte na trek, nezapomeňte svoje nové pohorky prošlápnout, ať nemáte puchýře. A do třetice taková specialitka, která se hodí zejména na kratší procházky, třeba když si chcete v průběhu dlouhého treku odpočinout od trekových bot, nebo když si chcete udělat výlet do města, ale zejména se hodí na brodění řek a pohyb u vody. Jsou to bosé sandály huarache, které vymysleli středoameričtí indiáni kmene Tarahumara. V podstatě jsou to jen tenké podrážky se 3 dírkami, kterými se provléká tkanička. V mém případě padáková šňůra. Huarache si můžete buď koupit, anebo si je můžete vyrobit sami. Třeba z kůže nebo z gumy, podle různých návodů, které najdete třeba na YouTube. Jejich přední výhoda je, že jsou lahoučké a skladné. Třeba jeden tenhle můj sandál váží 80 gramů. No a dají se snadno srulovat třeba do kapsy, anebo zastrčit kamkoliv do batohu. Tak tohle jsou moje zkušenosti z několika let chození po horách, které se určitě budou vyvíjet dál.
Není to žádný univerzální návod pro všechny a myslím si, že žádný takový ani neexistuje. Správné boty do hor jsou totiž ty, na které jste zvyklí a ve kterých zvládnete bez zranění přejít trek, na který jste se vydali. A jestli jste po horách naběhali tisíce kilometrů třeba v kroksech nebo v sandálech a ponožkách, tak se vám žádný pohorkář nemá co smát. Vždyť i středoameričtí indiáni vyhrávají ultratrailové závody v jednoduchých sandálkách. Jestli ale v horách trávíte jen pár týdnů ročně, pak výběr obuvy raději dobře zvažte. A jestli se vám tenhle díl líbil, nezapomeňte lajkovat, sdílet nebo se podělit o vlastní zkušenosti v komentářích.